Dobrý den, vážení diváci, říká se nač stahovat kolhoty, když brod je ještě daleko, ale toto přísloví zde úplně neplatí, protože 18. prosince a my si připomínáme tímto gestem vyhrnutých nohavic uctění památky Václava Havla. A konkrétně jsme si ji připomněli včera zde v kině Jitřenka, kde proběhlo promítání dvou dokumentárních filmů o Václavu Havlovi. Ale ještě předtím, než si popovídáme s naším hlavním hostem, pojďme se zeptat diváků, jaké jsou jejich vzpomínky na Václava Havla. A co pro vás Václav Havel znamená? Znamená pro mě velkýho bojovníka, znamená pro mě svobodu a znamená pro mě iniciativu a aktivitu, bez který si myslím, že bychom nebyli tam, kde jsme. Můžu se vás zeptat, co pro vás Václav Havel znamená? Tak pro mě velmi mnoho, samozřejmě. Kdo mě zná, tak to ví, jako Václav Havel je největší Čech. Třeba. A potkal jste se s ním někdy? Potkal jsem se s ním. No, to je dlouhý vypravování. Dělal jsem u Hanáckýho divadla a bylo to 20. června, měl jsem narozeniny. Stáli jsme ve velkým kolečku a já jsem dával flašku vína kolem dokola, tak říkám od té doby, že byl tam taky Hrabal, bylo to takový kolečko dobrých lidí. Tak říkám, že od té doby mi dluží dva loky vína. Dobrý večer, já tady vítám Tomáše Sedláčka. Jsme na vzpomínkovém večeru na Václava Havla a já se vás zeptám, protože vy jste dělal nějakou dobu poradce ekonomického Václavu Havlovi, kdybyste mohl říct, pokud víte, takhle spatra nějakou zajímavou či vtipnou vzpomínku na Václava Havla. Tak pro mě Václav Havel vždycky takový idol, ke kterému jsem, nebo idol, člověka, kterého jsem si velice vážil, snad asi jako většina lidí v této republice. Tak vzpomínám si třeba jednou, když jsem byl u něj v kanceláři, všichni ostatní odešli, tak on něco dělal na počítači, pak něco čet a pak najednou podíval na ten obrazovku a odskočil od té obrazovky. On mu tam totiž naběh screensaver. Říkal, co to je, dejte to. Tak já jsem tam přišel, říkal, jo, to je jenom screensaver, to když na cokoliv ťuknete, tak to od... A říkal, proč to tam je? Říkal, no to, aby to jako šetřilo tu obrazovku. A on říkal, no to je teda šetřidlo, který nic nešetří, protože to bliká dvakrát víc než normálně. Takže takovejhle on měl vztah k technologii. No. On opravdu měl rád to svoje pero a fungoval hodně, jako by vlastně dneska bychom řekli po staru. Je takovou vzpomínkou na Václava Havla, že se nosí krátké kalhoty, že se ho tak na něj vzpomíná. No. Budete je i zítra nosit? Ano, mám to v plánu, mám je předvyhrnuté nebo připravené k vyhrnutí. A vždycky si říkám, že kéžby veškeré chyby našich politiků a prezidentů teda byly takhle roztomilý a nevinný. Děkuju.